Yo, what's up, brněnský Tiger It's tě zdraví a 23.11. mě čeká u mě doma v Brně zápas. Na ten se těším, je to můj takový reparát opravný. Zrovna zítra bude den, kdy jsem měl první zápas v Clashi. Bohužel jsem prohrál, je to rok, jako v kuse trénu, dá se říct. Vynechal jsem tak maximálně měsíc a půl. Těším se strašně, bude 8000 lidí narváno. Těším se na ten crowd brněnský, na tu atmosféru se těším fest. Takže čau lidi, já jsem Sojeros, dělám vtipný videa na internet, trošku tvrdší humor, černý humor, satira. Dělám si prdel hlavně z téhle společnosti a z věcí, které mi nepřijou správný, no. Tak čau, já jsem Justin Case, už nějakou dobu působím na internetu, rapuju. Možná mě můžete znát z jednoho z minulých gala večerů, kdy jsem složil nástupovku taxikárovi v Ostravě. A jinak děláme s přítelkyní vtipný videa a tak, bavíme se. Tak čau, já jsem Masaryk, dělám content na internet, satiru a černý humor. Stříhal jsem v nejlepších barbershopech tady v Praze. V 18 letech jsem stříhal Carlose Vémolu, stříhal jsem všechny slavní lidi, co tady skoro jsou. 90% holičů jsem skoro učil stříhat. Veškerý základy, co jsou tady, jsem pokládal já a teďka položím Justina Case na zem. Tak zdravím vás všechny, jmenuji se Nadia. Měl jsem vlastně první zápas i tady na Clashi. To byl úplně můj první zápas, který jsem vlastně díky tomu jsem začala dělat bojový sporty a docela mě to chytlo po tom Clashi, takže do teď zápasím a měla jsem vlastně ten zápas na Clash 2, což je nějak 2,5 roku zpátky. Od té doby mám teď asi 9-10 zápasů. Baví mě to a jinak se vlastně věnuju studiu vejšku, dělám make-up a můžete mě znát jako z videí, kde hlavně točím make-up tutoriály, točím na TikTok. Takže je to takový, že make-up a zápasení je to úplně něco jiného, ale oboje mě to baví. No tak jak vlastně vzniklo to, že s Habibi po sobě nějak jdeme? Já vlastně ani už nevím, ono to bylo tím, že do mě je... Já jsem předtím dala nějaké blbé i do nějakého slova a vlastně se do mě pustila Dostálová. A hnedka na to navázala i Habibi, nevím proč. A to byla vlastně asi naše první zpráva. A potom mě začala hejtovat ohledně zápasu a první jsme spolu měli domluvený zápas. Ona to ale nakonec odřekla, ale až potom jsem se dozvěděla, po několika měsících řekla, že byla nemocná či co. Co mi vůbec nedávalo smysl, ale dobré. A teďkom vlastně ona mě začala vyzývat a chtěla se mnou zápas. Po posledním zápasu v Clashi, který jsem měl vlastně v červnu v Ostravě, tak byly to neskutečné emoce, neskutečná radost. Tak jsem si užíval po zápase a trošku jsem přestal trénovat, ale třeba srpen, září už jsem zase do toho naskočil. Věděl jsem, že mě bude čekat další zápas v Brně. Nevěděl jsem soupeře, to jsem se dozvěděl 2 týdny zpátky. Co se týče pravidel, tak to není můj šálek kávy, ale nějak se s tím poperem a jdeme si pro výhru. Tak jaký jsem měl pocity, hele, po posledním zápase? Musím říct, že docela, že super. Před zápasem jsem se cítil strašný tlak. Nejvíc to na mě dolehlo asi třeba 5 nebo 6 dní před zápasem, protože první zápas jsem prohrál s tím žralkem, když víme jak, tak jsem prostě prohrál a teď jsem si měl v hlavě prostě, jsem si udělal takový tlak na sebe, že fakt teď už nemůžu prohrát, když prohraju, tak je prostě konec a na ten sport se vyseru, protože 2 prohry za sebou, ještě prostě s takovýmhle odsasem, to jsem prostě nechtěl. Takže jsme šli na jistotu prostě hned ho vzít na zem a na zemi prostě naše oblíbenou technikou takhle jsme ukončili, takže ze mě to fakt jako ten balvan spadnul. A spokojenost a šli jsme oslavovat, takže fakt jako jsem byl spokojený a furt jsem. Minulý rok, přesně zítra, to bude 28.10. jsem měl zápas v organizaci Clash of the Stars, tajský box bez rukavic s Elbowem. A ten dopadl, že jsem během první minuty prohrál. Jestli jsem se od toho něco ponaučil, tak to, že nechci jít už bez rukavic. Nebo možná, když bude pořádný bakšiš, tak možná jo. Ale od té doby dá se říct, že jsem měl mít další boxerský zápas, takže jsem se věnoval hodně boxu. Takže můj soupeř je Icko. Náš hrot je velmi osobní. A vzal jsem si důkazy. Tady mám důkazní materiál. A ukážu lidem pravdu.
po tomto člověkovi. Takže, toto je můj soupeř. Icko. Co se vlastně stalo? Koukněte na tohle koťátko. Toto je kocourek Filipek. Já jsem se ho adoptoval z útulku a koukněte, co se mu stalo. Někdo mu namočil hlavu do mlíčka. Ano, správně, byl to Icko. To není všechno. Koukněte na tohle pejska, to je Alfred. Chodil se stříhat k Ickovi, ale on mu na hlavu udělal tohleto. Od té doby se chodí stříhat ke mně. Tohleto nebylo hezký, Icko. Furt nejsme u konce. Tohleto je můj otec. Šel si pro rohlíky a dopadl takhle. Kdo v tom má prsty? Správně, Icko. Ale nejhorší? Koukněte na tohle dědečka. Měl hlad a chtěl si dát jogurt. Někdo mu podsrčil místo jogurtu malířskou barvu. Koukněte, jak chudák dopadl. Tohle se fakt nedělá. A tady bába pod kořenem. Říká se, že Icko šel zrovna kolem a nepomohl jí. Je to hrozný člověk a chci se mu pomstit za tyhle věci v kleci. Masaryk. Jež, to, no to, jak to shrnout? Tak jak vznikl mezi náma spor s Masarykem, to je otázka, je to osobní a je to, trvá to už hodně dlouho, trvá to vlastně už od dob anime, tam se to nejvíc horšilo, když začínalo anime, tak vlastně kamarádka moje PlayStation Princess zakládala ten klub a on jí tam chtěl s tím pomoct, já taky. No a tím jsme se dostali jako do střetu, protože jsem zjistil, že nemá úplně jako nejlepší úmysly, zároveň jsem zjistil, že udělal něco docela vážného mým kamarádům, což on popíral, takže v jednu chvíli jsem ho i hájil, protože jsem byl zmanipulovaný a pak se ukázalo, že vlastně je to pravda, že to fakt udělal. Takže od té doby jsem byl proti němu a od té doby, co on zjistil, že jsem proti němu, tak začal všechny v anime manipulovat proti mně. Jsem si říkal v jednu chvíli, že tam na to kašlu, takže jsem tomu dal volný průběh, že se pravda ukáže, ta se ukázala. Od té doby on si v anime zavřel dveře sám, prostě protože pravda se vždycky ukáže. A vlastně to pokračovalo tak, že já jsem už ho měl docela, dejme tomu, na háku. A pak jsme ho potkali, jeden den jsme ho potkali před jeho barbrem, tam on mě pozdravil, já jsem ho ani nechtěl pozdravit, to on asi nevydýchal. Další den jsem dal video vlastně s přítelkyní a tam on začal mi psát hate komentáře, psal mi tam slohovky, začal mi vyvolávat na Instagramu, no ale nejvíc to ve mně bouchlo ve chvíli, kdy mi začal nadávat do přítelkyně, kterou on vlastně nezná, že jo, a začal tam říkat, jak všude, kde co dělá, ani nemůžu říct. A tím pádem vlastně mě vyhecoval a tak mě to napadlo, že prostě ho chci zbít legální cestou. Takže jo, potkal jsem Justina na show mýho kamaráda, který mě napsal, protože věděl, že na mě lidi přijdou, sice 5 let už nerepuju, tak jsem tam do toho šel, přišel jsem tam, zeptal se mě, proč mi vadí, asi se urazil a druhý den přišla výzva, tak jsem jí chtěl v podpatkách, to bohužel Clash zakázal a nedovolil. Tak teďka se utkáme normálně, všechno, co vlastně Justin říká, tak jsou jenom smyšlený sračky a snaží se z toho vyjít jako ten hodný člověk. Já hodný člověk nejsem a on určitě taky ne. No, na svoji soupeřku Veroniku říkám, že úplně už dlouho chtěla se mnou mít ten zápas. Já jsem si říkala, že proč ne, ačkoliv má 200 zápasů, tak já mám jenom 10, ale myslím si, že to zvládnu v klidu, trénu s těma nejlepšíma lidma. Co říkám na Veroniku, že je to puberťák, nevychovaný, bez úcty. Jako já si nedokážu představit, že bych urazila někoho, jako je Monika Chochlíková. Jako to mě přijde taková jako hodně urážka. A víc k ní říkat nebudu, ani nechci tolik dávat tu pozornost. Prostě zeštípeme se v kleci. No, já jsem vlastně slyšela o tom, že ona říkala, že jsem s ní chtěla jít MMA zápas, či co? Přičemž já jsem nikdy neřekla, že s ní chci jít MMA zápas. Ona se mnou chtěla mít zápas v RFA, ale já jsem říkala, že to je prostě profi organizace MMA a pro mě nemá smysl tam zápasit něčem jiném než MMA, takže jsem mi řekla, že s ní zápas postojí vemu jenom v Clashi.
No a ona možná chtěla tajský, ale já vůbec jsem v životě tajský zápas neměla, ani nevím, co tam je úplně za pravidla, tam jsou také ty nějaké blbosti, ty tanečky, to úplně nesnaším. Nevím, prostě jakože když už postojí taká jednička, já jsem nikdy neměla žádný profi zápas jakoby v postoji, já mám sice zápasy, mám vlastně už takom nějaké v K1, ale to jsou všecko amatérské a to jsou prostě jen tak, prostě to mám přípravu na ten MMA zápas, co dělám vlastně primárně za profi. Takže prostě ten K1. Ona vlastně má dva profi zápasy, či co v K1 v profi. Já nemám ani jeden. Tak vlastně na poslední zápas, který jsem měl s Vaškem, tak jsem už trénoval MMA. Akorát při přípravě se mi stalo, že jsem si zlomil malíček, takže jsem přestal trénovat a mohl jsem vlastně jenom trénovat ten box. Proto hodně lidí se ptalo, proč jsem v prvním kole měl boty. Ty boty jsem měl skrz vlastně ten zlomaný prst a rozhodčí mi řekl, že si boty můžu nechat, akorát v druhém kole nebudu kopat. A když se sundám, tak můžu kopat. Takže jsem je měl jenom na první kolo na ten box a na druhý kolo jsem je sundal. To je Karlosovina, prostě Karlosová technika, on vlastně tak tohle techniku ukončuje všechny zápasy, dalo by se říct, no. To oni mi říkali, že Karlos je v Clashi, že jo, oni všude články a takhle, Clash má novýho Karlose a takhle, no. Prostě Karlos je jedinečný a já jsem jiný prostě, ale jak jsem říkal už několik, je to můj vzor, vzížím se v něm a prostě snažím se trénovat jako on, makat a chci být jakoby, ne jeho, no jakoby jo, jeho nástupce, něco takového bych chtěl být. V podstatě za ten rok jsem se nezastavil, měl jsem měsíc a půl pauzu, kdy mě zrušili ten zápas boxerský, tak jsem byl nasranej, zdeptanej, prostě fakt jsem dost dřel, ale pak jsem se řekl, na to seru a od té doby chodím, nevím, 5x, 6x týdně prostě trénovat a poslední půl rok jsem si řekl, že na box kašlu a začnu pořádně kopat. To si myslím, že je taky chyba z toho minulého zápasu, že jsem měl strach dostat prostě kopačku. Ještě předtím, než jsem měl mít ten zápas podepsaný v Clashi, jsem v MMA, tak jsem se rozhodl, že se naučím zem. A teď přišel zápas na MMA, takže... Tak tiskovka dopadla v pohodě, bylo to přesně tak trapný, jak jsem chtěl. Blbečkovský brejle, dali jsme Lesimu knížku, Justina Case to asi urazilo. Začal se tam ozývat a ohánět, jakože jsme trapný, ale já si myslím, že není na škodu jim dát dárek, když pro nás dělají tuhle tu super organizaci a aspoň si počte, no. Jinak další věc, proč jsem do Clashe šel, byla vlastně změna mýho lifestyle, byla to nějaká výzva pro mě, za prvý jsem chtěl přestat kouřit, což se povedlo hned, a za druhý prostě jsem chtěl trošku ze sebe udělat většího chlapa, postavit se nějaký výzvě a tohle krásně klaplo do sebe, od kamaráda jsem dostal kontakt do Hanumanu, k Petrovi, k Rumacháčkovi, za což jsem velmi vděčný. A tady jsem si to trošku slíznul, protože je známý, jaký on má svůj názor na organizace tohoto typu. Nicméně, myslím si, že jsme si sedli a ve finále to klaplo a já můžu říct, že jsem fakt jako vděčný za tyhle tréninky, jako sáhl jsem si na své limity, sahám si doteďka a baví mě to a myslím si, že jsem z toho už teď vycházím jako úplně jiný člověk, než jsem do toho šel. Frér, je největší frér, když má za sebou 10 frérů. Tam bohužel nebude moc. To upřímně vůbec nechápu jeho výlevy na sociálních sítích. Už jenom to, že se ohání tím, že bude mít zápas, další storičko, že má deprese. Divný, že má deprese, když jakoby nemá žádný svůj osobní život, jo. Tu jeho holku, která je absolutně nevychovaná, která tam po mně pořvávala nějaký sračky. Já bych se s tou holkou rozešel, bylo to absolutní ostuda, bylo to trapný. Na Galavačer to úplně nepatří. Myslím si, že kvůli tomu má ty deprese, jo, protože on se diví, když každý mu v podstatě vidí až do prdele. Vidí mu, co žere za jídlo, co dělá, ale nikdo neví do píči, co dělá za práci, jo. A to, že se ani nepředstaví na tiskovce a řekne, já pracuju, ty pičo, a kdo ne, kámo, co to je, kámo, co ty za představení, kámo, co pracuješ, co děláš, ty vole, myslíš, že vydělává ta tvoje hudba, tam jde vidět, že to stála jenom prachy a stála prachy tvýho fotra, ty vole, a prostě nemám rád, vole, tyhle zazubaný mrtky, vole, šikanovat jsem vás už na základce a budu s tím pokračovat i v dospělém životě. Justine, zavolej Potrovi po kilo, ty vole, ať máš na kapesníky, ty mrtko. Tak já jsem ten zápas Míšou dostalo viděla a já přímě nevím, co to bylo za pravidla, ale bylo to nějaký takový jako zmatený z obou stran. Mně přišlo, že Míše dostala fíza a Veronika tam zase jako boxovala takovým divným způsobem. Nepřišlo mi teda, že to vyhrála ani jedna a spíš mi přišlo vtipný to drama potom, jakože z obou stran prostě přijde mi to takový zbytečný a tohle to neodsuzuju, ale přijde mi to takový hrozně trapný.
Myslím si, že jakože že šikovné, že jí to celkem jde, tak ona už to dělá hodně dlouho, co jsem viděla. Já jsem už viděla nějaké její videa, když to dělala před několika lety v Tajsku, co mi říkali lidi nějací, co s ní chodili do gymu v Praze či kam, tak říkali, že je hodně dobré, že už to dělá několik let, což se mi potvrdilo tím, že mi ukazovali nějaké videa, jak v Tajsku tam prostě trénovala, měla tam i zápas nějaký, fakt dávno, dávno, to já jsem možná začínala s boxem a ona říká, že to dělá chvilku a tak, ale jakože když se lidi podívají, najdou si ji na TikToku nebo někde, tak tam má hodně zápasů, jak trénuje už dávno a vlastně ona má i nějaké zápasy normálně, v amatérech už má nějaké profi a ok, má třeba méně zápasů, ale dělá to normálně dlouho, však v Tajsku byla jak dlouho, třeba rok nebo jak dlouho tam byla a jako Tajsko je úplně nejlepší na postoj. Ta poslední výhra nebyla to vlastně, byla to výhra, ale byla to diskvalifikace. Hodně lidí ještě nesouhlasilo s tím, že tam vlastně byly tři počítání. Já jsem teda viděl dvě, nebo to třetí, to už skončilo kolo, tam jsem nějak spadl a jako nikdo to nečekal. Nebo já jsem vůbec rád, že jsem se tam postavil do toho ringu, vůbec se mi nechtělo. Takže jsem rád, že ten zápas je za mnou a teďka se připravu na tenhle zápas s tím Randysem a MMA. Ale jestli s Karlosem furt trénuju a jestli jsem se jako posunul s ním, prostě kdybychom si změřili síly, a kdyby Karlos šel 100%, tak mě vždycky ukončí v tom prvním kole, vždycky by mě ukončil, ale teď před tím zápasem jsme týden předtím spárovali, jeli jsme 4 kola, 4 kola jsem s ním vydržel, ale nejel na 100%, no tak na 50%, ale prostě i s takovým člověkem, když vydržíš prostě to tempo, všechno, tak myslím si, že tě to posouvá výš a výš. To si myslím o soupeři. Já jsem ho nevnímal vůbec jsem nevěděl, kdo to je, což není jako, že bych říkal, že je neznámý nebo tak, ale jako sleduju úplně jinou sortu lidí. A myslím si o něm to, že on na tu mou reakci, na to storíčko říkal, že není street boy, že je to komik, že točí vtipný videa. Ale jako mám teďka 3 týdny v životě, občas se na něj podívám, kouknu se, co má za lidi kolem, tak si právě myslím, že to je kluk, co lítá venku. Protože prostě má vykerovaný nůž, to si nevykeruje komik, ty vole. Necvičí prostě komik, nenosí Gucci tašku komik, vole. Nefotí se s plynovkou kolem lidí, kolem sebe má taky prostě kluky, co mám já. Já si prostě myslím, že to je neúspěšný street boy. Protože když se na něj podíváš, tak mu chybí ten charakter nebo ten pohled zmrda, prostě to, co to mám já. Třeba jsme šli ten stare down a viděl jsem reakci toho MG Fitness. A já jsem nic neudělal, jsem jenom přišel k němu a on to, že vypadám dobře, že jsem drsnej, že mafián, ale nic jsem neudělal, jenom jsem přišel a nemusel jsem promluvit. Ale na něj, když se člověk podívá, tak prostě tam jde vidět něco komického, tak si řekl asi, nejde mi to venku, nebalím holky, neletí na mě, jsem takový vtipnej, i když cvičím, dělám věci venku, tak se rozhodl být komik. No, jenomže ten komik je zas na sílu, protože v něm i ty lidi vidí toho streetboye. Takže mu nejde ani komik a ani být prostě smrt. Takže to takovej mix ničeho a ještě k tomu mu kazí tu auru komika, ten blbeček vedle, ten Masaryk, to je úplně trouba. A vlastně v podstatě všechny ty jejich jednání a tak jsou agresivní a nechaj se vynervovat, to není poza, to je prostě takový, jací jsou. To znamená, že oni si možná hrajou na ty tvrdňáky a chlapy a hází to na jiný, jakože já jsem fakeový a toto a streetboy. Takže kdo na mě natáčel videa, ten Masaryk, ale po tiskovce jsem si ho odchytnul a byl úplně takhle malinkatý, takže nevím no, kdo jakou pózu hraje. Upřímně, když mi volali, nabídli mi Icka, tak jsem byl posranej, protože jsem byl přímo na tom jeho zápase a říkal jsem si, že to je střelec. Na tom stare downu jako ty vole, měl energii jak nějaká stará babka prostě, jakože ani se mi nepodíval do očí. Cítil jsem, že z něj bude větší aura, větší respekt, jakože se třeba trošku poseru, ale nevím, nemám z něj absolutně žádný respekt, strach, nic, jako vůbec. Tak zápas jako na jednu stranu cením, že tam šel, bare-knuckle jako lokty, je to tvrdý, respekt každému, kdo vleze do klece, no. Já jsem rád, že jdu s tvrdším soupeřem, který je zkušenější, doufám, že ukážeme hezký zápas, no. Zápas jsem přijmul, protože nemám co ztratit a vždycky jsem chtěl zápasit. Myslím si, že mám srdce. To je všechno asi, no.
někdo by mohl říct, jestli mi to za to vůbec stojí trénovat až takhle na člověka, který evidentně tomu nedává tolik. Já říkám na to, tohle není jenom kvůli němu, je to hlavně pro sebe, je to hlavně kvůli mě. Jak říkám, chci si sáhnout na dno, na svý limity, chci je posunout, chci ze sebe trošku udělat víc chlapa. A baví mě to, baví mě tahle cesta a uvidíme, kam to bude směřovat dál. Tak určitě, určitě mě baví nejvíc postoj, mám k němu nejblíž. Já jsem začínal už předtím, jsem měl takový jako krátký individuálky jako boxu, takže už jsem si to ohmatal nějakou dobu předtím, ale takhle intenzivně trénuju, dá se říct, 5 měsíců. Ale určitě ten postoj, jako zem má svoje, ale myslím si, že je potřeba do ní jako hodně, hodně proniknout a chce to hodně, hodně let, aby člověk se dostal tam, kam má s tím. Tak jeho hudba je totální vykradená mrtka. Můžete se těšit na track s Otto Ferocity. Můj velký strejda Otík přiletěl, ty vole, nahrál se mnou track. Jmenuje se Splash Club. Mluvíme tam o cucátku. Vytáhneme tam celou tu gay kauzu, která byla v Německu, že jo? Takže všechno se vysvětlí v tom tracku. Tím bych chtěl pozdravit svoji babičku Otto Ferocityho. Ještě jednou zpátky k té hudbě, je to prvoplánová mrtka, ty vole. Všechno je to vykrádaný, není jediný track, který by byl nějak ojedinělej. Vlastně jsou to soundsety, které jsou úplně vykradený. Sám jsem dělal hudbu, takže vím, o čem to je. Texty bych se ani nedělal, kdy mě napsaný AI. Oni jsou možná tak blbí, že by to ani uměla inteligence nenapsala, jo. Takže míň fejkových raperů a víc pravých G's, kámo. Já nerozumím tomu, když měla nějakou autonehodu 2-3 roky zpátky. Od té doby měla asi tak 1000 zápasů, dle jejich slov, možná 2000. A měsíc před zápasem našim jde na operaci. Že si říkám, že když už to vydržela ty 2 roky a měla po celou tu dobu spoustu zápasů, že by to nevydrželo ten měsíc. A spíš mi to přijde, že ona dávala teď na Instagram něco. Po měsíci jsem na tréninku, že prostě jako chudinka neměla čas na přípravu a takhle mi to trošku přijde upřímně, no. No tak vlastně, co teda říkala na té tiskovce, tak já už si to úplně nepamatuju, ale vím, že tam bylo tolik kravin, co tam vypustila z té huby, co mě tak nasralo, ale to si pak s ní vyříkám na before, ale příklad jedna taková věc, tak tam začal mluvit o tom mém zranění, že to je poněkud zvláštní, že jdu najednou teďkom na operaci před tím zápasem, jenže není to zvláštní, já za to nemůžu. Já, toto jsou ještě pozůstatky z autonehody, co jsem měla před 2 rokama, kdy mi do nohy dávali hřeb, přes koleno mi ho tam vedli a prostě teďkon jsem šla jen tak po schodech a najednou mi ruplo prostě v koleni, křuplo mi tam, nateklo mi koleno, nemohla jsem chodit. Říkala jsem si, týden jsem vlastně s tím chodila, říkala jsem si, dobře, třeba to bude v klidu, ale ne, takže jsem se jí k doktorovi, tím mi řekli, že mám prasklý křížový vaz a že musím na operaci, protože já jsem s tím nemohla absolutně trénovat. Mně se podvrtávala noha, takže to prostě vůbec nejde. Jsem brečela, jsem byla tak z toho nešťastná, jako mi to samotnou úplně sere, že se mi to teď tak posralo, ale prostě stává se. A operace se zatím vydařila, mám pocit. Teďko začnu pomalu trénovat, po operaci už mám 2 týdny. A furt ještě lehce, teprve tenhle týden začnu něco dělat, ale mám ještě do zápasu 4 týdny, takže věřím, že stihnu natrénovat a že převedu dobrý zápas a bude to dobré. Neznádné trénování, ty brý, chvilku jsem netrénovala, jsem hlajzala. Tak Randy se už sledu nějakou dobu, třeba 30 minut, vidím, že trénuje, že fakt maká, chodí dokonce i 3x denně. Jdeme v jeho disciplíně MMA, sice jako takhle začíná s bojovýma sportama, ale vím, že má jako velkou sílu. Jako na ten box by se mi to líbilo víc, ale nedá se nic dělat, takže se porvem v MMA a taktiky to tady nebudu prozrazovat, co mám připraveného, takže to se můžete těšit na zápase. Ale poslední zápas Sandra, jak vnímám, ale vyhrál tam jeho srdce. Prostě první kolo byl 2x počítaný, ale nevzdal se, bojoval dál. Vence byl připravený tak, jak byl bohužel připravený a vyhrál jeho srdce a prostě touha po vítězství. Takhle to prostě vidím, že Sandro je srdcař a na ten zápas se fakt jako těším a proto jsem si ho i vybral vlastně, protože je to dobrý soupeř. Vlastně asi ten nejlepší soupeř, co teď jako Clash aktuálně nabízí. Proto jsem si ho vybral a chci si změřit síly se Sandrem, kdo z nás je lepší. To mě úplně nejvíc vytočilo storíčko, kde psal, nebudu to řešit na policii, ale počítej s tím, že si to odskáčeš. Tak to, když jsem viděl ty pičolo, tak to jsem si řekl, jo, takže nepůjdu na policajty, ale budu na storíčku dělat frajera, zase budu dělat frajera. A já jsem nevěděl pro ně, že to je prank nebo něco, jestli to byl, na chvilku jsem myslel, že to je real.
A pak si říkám, proč něco takového, jestli mu chci to odplatit, tak to přece nebudu dávat na storyčko, že mu budu ho oplatit, ty vole. A pak vzniklo moje storyčky dvě, a že jsou to košťata, že si dělají srandu jako ze street věci, protože já se k moc věcem nevyjadřu, ale zrovna tady to bodnutí a tohle tamto, to je jakoby mě blízký, nejví jako boda, ale prostě jsem taky jaký street boy, bad boy, takže si z toho dělám srandu a mě to vadí, když taky vážný věci si člověk dělá srandu. On říkal, že to bodnutí zastavilo tričko, anebo svaly, nebo něco takového. Ještě další takový bizar. Já si úplně představil, jak ty děcka teď budou chodit a tak pojď, jak někoho píchnu, stejně se nic nestane. A sranda je, že jak jsem barber, tak normálně jsem střílal 12-letýho kluka, který tomu fakt věřil, že normálně že přežil bodnutí. A to prostě není dobře. Já doufám, že budu mít ještě příležitost se donutit říct, ať to prostě nedělaj. Že to je blbost a že jsou kokoti prostě. Těším se na before, no. To je sranda. Prostě mi přijde prostě na sílu blbec prostě. To já nevěřím, že někomu to přijde vtipný prostě. Nevěřím tomu. Tomu nevěřím. Nechápu, nevěřím tomu. Tak já jsem chodil boxovat s kamarádem, že jsme si vzali rukavice a šli jsme si rozbít hubu. To bylo asi tak rok, to trvalo, ale pak jsem hodně pracoval a začal jsem se věnovat jiným věcem. Teďka vlastně rok dělám ty videa a teďka jsem nic nedělal upřímně, jenom jsem zvedal činky. Ale jinak sportuju od 7 let, jsem vždycky cvičil a tak. Takže se vším všudy teďka trénuji MMA měsíc. A mám ještě měsíc, takže... Ale určitě ulici jako neberu na lehkou váhu, mám z toho respekt, ale co, jak jeho já znám, tak vím, že on je hodně velká mluvka a co já vím, tak vím, že hodněkrát dostal do držky. Ale to, že někdo hodněkrát dostane do držky, ano, je to fajn, je zvyklý na ránu, ale ještě to neznamená, že se umí brát. Jestli mám nějaký plán, jak ho ukončit, nebo jak by to mělo probíhat, tak na to řeknu asi to, co řekl vlastně Tyson. Tuším, že to byl Tyson. Všichni mají své plány, než dostanou první ránu do držky, takže to může být úplně jiný. A jako nějaký plán určitě mám, ale chtěl bych si ho v tuhle chvíli určitě nechat pro sebe. Ale takže bojový sport dělám čerstvě, dělám to pár měsíců. Mám dobrý základ, protože jsem dělal 7 let rugby. Za Slávy jsem hrál, že jo. A do toho jsem dělal 6 let balet, to nevím, jestli se úplně zúročí, ale takže si myslím, že mám docela velký šance, snažím se trénovat a dávám do toho všechno, ty vole, měl jsem problémy s chlastem, chlastal jsem každý den, teďka chlastám obden, už to není tak hrozný. Trávím každý den v gymu, ty vole, mám tvrdý trenéry, tvrdý sparingy, nechci říkat ani jejich jména, vlastně jediný, koho můžu prozradit, tak je asi Ober Smidary. Trošku jsem k tomu čuchl, baví mě to, jenom nevím, jestli v sobě mám to, že někoho fakt chci jako tam zabít, ale... Uvidíme, no, je to pro mě výzva, udělám pro to všechno, no. Upřímně mě ani nemrzí, že tam nebyla, protože nějak jako nevyhledávám její pozornost. Ona tam měla to video a říkala tam něco ve stylu, já ji zvládnu jednou rukou a jednou nohou. A je dobře, že on to tam bylo špatně rozumět, takže já jsem tomu nerozuměla, až mi to pak doma řekl můj kluk, že jako tam říká tohle. Protože tak kdybych slyšela, jakože to mi přijde tak strašně namyšlený na to, že co ona podává za výkony a řekne, že mě zvládne jednou rukou. Jakoby, nemyslím si, že mě zvládne jednou rukou. A kdyby mě zvládla jednou rukou, tak bych jenom chtěla všem říct, že ona byla ta, co 10x měnila pravidla. V ní to byla MMA, pak underground, pak ťáka jedna s loktama, což všichni, co dělají bojový sport, vědí, že to neexistuje. Pak, že její trenér z Ofi zakázal jít s lokty, pak zase, že to bude Muay Thai a že OK, já jsem řekla, že K1 Muay Thai, mi to jedno. A pak vlastně se domluvilo K1. Táta jí řekl, že nechce kolena do hlavy. Nerozumím proč, když je to normální profi zápas, jako kolena do hlavy, proč ne, když je to K1. A pak teda tačíček řekl, že K1 můžeme jít i s kolenama do hlavy, protože nejsme už úplný amatérky, tak jsem řekla, dobře, jak říkáte, půjdeme kolem do hlavy. A jako já ty startdowny nějak nemusím, takže to je mi jedno, mě to je upřímně jako, mě to bylo nepříjemné i s tou Silví a to jsem jakoby, když to řeknu, jako jsem viděla ty její výkony a tak, ale tak mě to není jako příjemný, jako ty startdowny, takže co, dám si tam s ní startdown a čau. Tak, jak vidím zpětně můj zápas do Stálovou, tak vidím to furt stejně. Stojím si za tím, že jsem měla zvítězit. Myslím si, že to tak vidí i většina lidí. A jediné, co prostě jakože mě tak třeba štve, když se na to zpětně podívám, nebo se podívám na ten zápas, tak
Vůbec jsem tam nepředvedla to, co umím. Byla jsem tam poloviční, byla jsem fakt... Byl to slabý zápas za mě, i když jsem vyhrála, jakože aspoň za mě. Ale nepředvedla jsem tam vůbec dobrý výkon, takže klidně bych si to s ní ráda zopakovala. Ona tež říkala, že tam nepředvedla dobrý výkon, takže klidně bych to s ní zopakovala v tom real fight, jak ona i chtěla. V MMA, klidně s ní půjdu MMA a můžeme si to zopakovat. Obě natrénujeme a nebudem kecat, že jsme byli nějaké slabé. Grandisový zápasy jsem vlastně viděl. Viděl jsem poslední dva zápasy. Viděl jsem vlastně jenom na Clashi. Vím, že ještě něco bylo ve Fight Night Challenge Box. S tím Žralokem to bylo jako halus. Celou dobu ho tam vlastně mlátil, pak on mu celou dobu utíkal. On se tam nějak ohnal, dal mu direkt, trefilo přímo na bradu. To asi nikdo nečekal a poslední zápas s Kazatelem, tak čekal jsem, že to takhle nějak bude, že vlastně ho hodí na zem, až ho tam nějak uškrtí. Takže jako vidím, že trénuje, je šikovný, bude mít velkou sílu, má i určitě víc kilo, my jdeme vlastně 93, já moc hubnout nemusím, on bude hubnout asi třeba 7 kilo, takže bude mít sílu. Ale jak vidím prostě Sandra a mě versus, jestli vidím, jestli jste boxer proti jakoby wrestlerovi. Ale nevidím, já jsem jakoby, chci říct o sobě, jsem komplexní zápasník, že i v tom postoji se nebojím jakoby něco tam prostě odboxovat. Boxuju s těma nejlepšíma, Matěj Kozubovský, ty s Vencou Babou, jak ho boxuju. S Vasem Zucárem jsem boxoval jakože prostě ve Spejblu s Patrikem Záděrou, takže ten postoj jako, říkám, že ho mám na nějaký profi úrovni, ale že si myslím, že i když s tím Sandrem za boxu, že udělám jakoby i v tom postoji vyrovnaný, ale myslím si, že mám velkou výhodu v tom wrestlingu a v té práci na zemi, protože Sandro to netrénoval. A jestli začneš trénovat jako 5 týdnů do zápasu, zem a wrestling, tak nenatrénuješ vůbec nic. Já jsem na Žraloka trénoval 3 měsíce, jsem tady s Jakuzou. V tom zápase jsem prostě nepředvedl nic na té zemi, protože za ty 3 měsíce to prostě, nebo za těch 5 týdnů to nemáš v sobě automatizovaný a v tom zápase prostě jdeš jakoby to, co máš naučený v tom sparingu a nepřemýšlíš, nemáš jakoby 10 vteřin, jestli máš udělat tohle nebo tamhle, to prostě jdeš, navazuješ na to a takže si myslím, že v tom budu mít obrovskou výhodu. Trénuje fest, já jakože mám svý špehy prostě a trénuje hodně, však to jde ani na něm vidět, on je větší jak já, má větší picáky, to jde vidět prostě, že něco dělá, že se jenom neválí. Viděl jsem jeho stínování v barbru, je agresivní, toto, tamto, kluci mi říkali ve Spejblu, že se rád rve, že to se toho nebojí, takže to jsou prostě takový blbý forky, aby třeba pak vypadal, no, jsem netrénoval a předvedl jsem dobrý zápas. Včera jsem viděl storyčko, že napsal vlastně, mám 11 tréninků z 11, dal jsem 10 kliků z 10, zítra jsem z 11. A jak já vždycky mám ten movement, že za Brno, tak on tam teďka to vzal za Prahu. Prostě, já to prostě vytáčí, prostě taký kokot. Tak Icko bude mít výhodu v tom, že je zkušenější, má 2 zápasy za sebou. Sice prohrál, ale myslím si, že pro porážka tě posune víc než výhra. Ale na druhou stranu je podle mě tady zlomený v palici prostě, no. Já nemám co ztratit, jakože... Já mám čistý štít, já můžu jenom získat, jako... I když dostanu, tak dostanu se ctí a určitě se nevzdám rychle, takže... Co se týče tiskovky, tak musím říct, že jsem tam z něj prostě cítil. Čekal jsem, že přijde jako sebevědomý, ale necítil jsem to tam z něj. Cítil jsem z něj, proto jsem vlastně se postavil na dálku. Čekal jsem, že mi tam bude chtít nějakou poslat. Ve finále to neudělal, protože prostě cítil jsem z něj, že on to necítí. Necítí se na to, takže poznal jsem tam, že se vlastně nemusím ničeho jako obávat výrazně. Mně se líbí, jak maká, on si mě získal. Jo, víte, od začátku, co přišel, tak jsem ho stíral a on se to i bál říct, jako na co se připravuje. A potom, když to tady na něj prasklo, tak jsme se mu všichni strašně vysmáli. Takže prostě vůbec, nebavili jsme se s ním. A on prostě držel hubu a makal a tím si nás získal. Až jsem ve finále řekl, ty vole, já tě tam snad půjdu i odkoučil, protože jsi mě získal. Získal se u mě respekt, jak maká. Při staredownu hlavní emoce, co jsem z něj cítil, byla nejistota. Prostě nebyl ve svý kůži a cítil jsem to z něj. Bylo to z něj cítit a myslím, že to samý cítím i Before the Clash. Myslím si, že Justinovy šance jsou takové, že on má prej odboxováno něco. Než začal Clash of the Stars, tak měl napsaný ještě na profilu, měl napsaný, že je boxer. Justine, takhle běháš za tatínkem pro peníze, co?
už jenom podle postoje a všeho to nevypadá, že ten kluk boxuje 3 roky, jako jo, prostě to vůbec. Když se člověk podívá na Sojera prostě a na jeho stínování a tohle, tak tam už to jde vidět, že boxuje fakt nějakou dobu. Takže za mě to je jenom pozor prostě a jestli má šanci. Má šanci jakýhokoliv lucky punche, jakýhokoliv mýho chyby nebo problému, ale jakmile mě dobře trefí a dobře mě nasere, tak ho tam zabiju prostě, no. To je jakoby, to vědí všichni. Všichni to vědí, že prostě když mě rupne v bedě, tak to není prdel, no. Jinak mu přeju hodně štěstí a aby si našel hubenější holku, no. Jako těším se a zároveň mi přijde, že je dobrý, že jdu s ním, protože spousta lidí mě fandí tím, že ji jako skoro všichni nenávidějí. A jsem se divila, že mi psalo fakt jako hrozně moc fighterů, jako zmátí, zabijí. A že mi fandí skoro všichni, bych řekla, že neviděla jsem snad jediný pozitivní komentář na Veroniku, jo. Od té doby se to změnilo určitě strašně moc. Vlastně já jsem začala teďkom nově trénovat v OFIE v Bratislavě. Je to nejlepší klub, nemůžu si ho vynachválit. Jsou tady skvělí trenéři, můj hlavní trenér Ilias Škondrič, fakt nejlepší trenér, v životě jsem neměla lepšího. Dělá to pro mě strašně moc tréninky, přímo jakože ví, co mi chybí, nemám trochu fízu, nemám blbě kopy, mám blbě to, všechno spolu pilujem a cítím se teď mnohem, ale mnohem lepší, než jsem byla předtím. Vlastně změnil jsem gym, teďka nově 2 měsíce bydlím v Praze, tak ze začátku to bylo takový, že jsem neměl kde trénovat, zaháněl jsem teprve gym, chtěl jsem tady v jednom fitku trénovat na floře, ale tam nebyla boxárna, takže jsem pak našel haluzově, jsem jel kolem kutil gymu, viděl jsem pytle, tak jsem se šel zeptat, jestli bych tady nemohl trénovat, všechno vyšlo, takže se tady připravuju, je tady dobrý trenér na box, jsou tady lekce MMA, pak mám trenéra Jirku Havla, s kterým se vlastně připravujeme přímo na to Randisa, takže já jsem tady spokojený, jsou tady noví trenéři, fajn je to tady. Hele, po zápase za Arm Triangle jsem dostal od Jakuzy modrý pásek, no samozřejmě jsem měl z toho strašnou radost, bylo to jako pro mě strašná čest a i jsem měl slzy v očích, protože ještě před rokem jsem si nikdy nemyslel o sobě, že budu mít nějaký pásek v jitsu, protože to jitsu mě fakt jako nebavilo, nešlo mi. Ale pak postupně, když člověk jakoby věděl, co na té zemi dělá, tak teď mě fakt jako hodně baví ta zem, ten wrestling, víc než ten postoj dokonce. Takže beru to jako jakoby za tu odvedenou práci za ten rok, takovou odměnu od trenéra. Trenér vidí, že prostě fakt jako chodím. Dneska jsem tady byl ráno v 9 na sparingách, teď jsem tady zase, to druhý trénink dneska, u Jakuzy, pod Jakuzou. Takže on vidí, že makám. I pro mě je čest ho mít v rohu, takovou kapacitu. Jede se mnou i do Brna, budu mít i v Brně v rohu, takže mít za sebou takovýhleho trenéra v rohu je pro mě takový i uklidněný. Tady ví, že mám prostě takovou tu kapacitu za sebou a drží mi prostě záda, no. No já jsem měl 2 zápasy a v obou dvou jsem byl prostě přehecovaný, že to tak řeknu, jako na Sivák a Move, Sivák Mood. Se zakousali, prostě jdu zabíjet, ty vole. A já mám pocit, že mi to nesedí, protože já i na sparingách a všude jsem uvolněný, bavím se tím. Takže teďka to změním prostě, že se budu bavit. A přijdu tam uvolněný a můj plán je asi se nebýt zbrklej a jako se střelit, to je jako jasný a je mi úplně jedno jak. Před půl rokem jsem začal trénovat high kick, tak třeba tam padne high kick, to by bylo fajn. No. Takže chtěl bych říct, aby si lidi nespojovali internet s realitou, protože ten, kdo se jeví jako gangster, ve skutečnosti vůbec nemusí být gangster. A člověk, co ze sebe dělá blbečka, může hodně překvapit. Takže tak, a nevěřte všemu, co je na internetu. Jak bych chtěl, aby můj zápas probíhal? Buď vyhraju v prvním kole, nebo v druhém, nebo ve třetím. A když prohraju, tak doufám, že ve třetím, v posledním kole, oba dva krvaví a ať mají lidi hezký zápas prostě. Masaryk se směje mýmu repu. Vím o tom, že se snažil repovat, vím o tom, že protože chtěl po mně feed, takže nevím, jestli se vám někdo směje za vaši hudbu a předtím po vás chce feed, co to asi featuring, spolupráci, co vlastně to o něm asi naznačuje, že jo. Takže mám ho dokonce v klipu, mám ho vzadu jako pozadí v klipu.
hrál mi v klipu, takže jestli takovýhle člověk nemá rád moji hudbu, tak proč mi chodí do klipu, proč chce po mně feety, proč mi chce dávat lidi do klipu. Prostě tam jde o to, že on je zhrzelej. Prostě on se mnou chtěl spolupracovat, ale od jedné chvíle, kdy zjistil, že já s ním nechci mít nic společného, tak to prostě jeho ego neutáhlo a od té doby dělám největší sračka hudbu, nejvíc trapný videa a tak. Takže jako já nevím, jak jinak se k tomu vyjádřit. A když se podíváte na to, co vlastně tvoří on sám za sebe, tak mi to přijde jako extrémní bizár. Vlastně používá tam bezdomovce a takovýhle věci a nebo takovýhle věci, takovýhle lidi a prostě hlavně mi přijde, že on sám za sebe si nevěří v té své tvorbě, tak on se za někoho schovává, s někým furt spolupracuje. Když se podíváte, tak vlastně nejvíc teďko videí dělá se Sawyerem, to nic proti Sawyerovi, ale prostě tak to je. Takže tak, jako za mě je to parazit, nedá se to říct jinak. Tak je to tady, kamaráde. Tvoje finální lekce pokory. Už se ti to blíží. Hele, mám plán takovej, protože jakoby on... já jsem vlastně musel kvůli tomu posranému zápasu, takže jsem musel přestat dělat všechny špatné věci. Jsem musel nabrat 10 kilo, takže jsem ze 73 kilo, teďka jsem na 84 konečně. Chci tam s ním trávit hodně času, protože za mě má furt tlustej mindset a bude to trvat dlouho a on čeká, že já agresivně na něj hned bouchnu a že do něj půjdu. Nepůjdu, budu si s ním hrát minimálně kolo dvě, udejchám ho a pak ho tam dojebu. Zkusím s ním nejít na zem, no, protože on bude chtít na zem, ale neví, že jsem dělal 7 let rugby, takže to bude pro něj docela překvapení. No. Výstupy na tiskovce. Hele, jakoby, já jsem si to přišel užít, přišel jsem udělat srandu, snažil jsem se vyhnout tomu, abych tam přišel ožralej nebo abych tam udělal nějaký výtlak. Na to mi tam bylo jako nepřijel od Justina, ale někdo mi tam řekl, že mi zláme nohy dřív, než přijdu do zápasu. Do toho tenhle ten blb vole, který tam chodí a... A kámo, já jsem tam v zubech, kamrý, já jsem mu zkazil všechny fotky ze Sternownu, přesně toho, co mi šlo. Všechno jsem mu tam zkazil, nemůže ty fotky na žádný profesionální organizaci ukázat a mi tam debila ze zubama, víš co, vole. Takže jsem rád, že jsem mu to skurvil, ty vole, a on to bere fakt vážně, no. Já taky, ale jako umím si z toho dělat prdel aspoň. Takže jeho chování je absolutně nevychovaný. Zmrt prostě ze zazubaný rodiny, co si nevidí do krku, ty vole. Přestaň dělat hudbu, Justine. Justine, jedu si pro tebe. Skončí už tu zasranou hudbou do píči. No, přímě, já jako v ten den toho zápasu, já se nikdy na ty zápasy moc netěším. Takže uvidíme, teď se na ten zápas těším, uvidíme, co v den zápasu, ale ani nebývám nějak jako nervózní a ty lidi si myslím, že nebudou problém, protože tím, že já jsem první zápas měla taky na Clashe, kde bylo, já nevím kolik lidí, ale ono, jestli už 5000 nebo 8000, tak mě už to jako tolik jako nerozhodí, jako když jsem někde na Lize a tam je 10 lidí, že jo. Takže to mi nějak jako nevadí, naopak se těším na ty lidi a doufám, že jim budou podporovat. Takže třeba před těma třema týdnama jsem byla asi v nejlepší mojej formě. Já jsem teď tak trénovala, já jsem byla na tom tak dobře. Teď akorát mě nasrala ta nehoda, protože to mi teď celkem vzalo. Říkám, tak 3 týdny jsem netrénovala, ale věřím, že když do toho šlápnu, teďkom od příštího týdne, když mě bude poslouchat koleno, tak věřím, že můžu natrénovat a bude to dobrý. A ukážu lidem, že fakt jsem se hodně zlepšila. Takže na pražský život je tady super, je tady strašně moc boxáren, kde se dá zajít na sparingy, takže noví kluci, takže nové zkušenosti, takže je to tady fajn. Prostě pražský život super. Po zápase nějaké faninky napsali, ale teďka mě žádné faninky nezajímají, chci se soustředit na zápas, takže chci se odpočnout, uvidíme co potom, ale teďka si chci fakt odpočnout, odpočíček. Tak po zápase bude nějaký pitkin typos, takže tam třeba se najde nějaká kočička. Ale co moje váha, no, dneska ráno jsem si stoupil váhu, měl jsem 101. Jde mi 93, poprvé jdu pole těžkou váhu, můžu mít kilo tolerance, že můžu mít 94, to asi využiju to kilo toleranci. Takže poprvé jdu pole těžkou a myslím si, že to udělám jako bez problému, no. Teď mám 101, ještě dost času, necelý měsíc, takže si myslím, že to bude. Ale určitě to je výhoda v té váze, protože jsem se ptal Sandra, ten má 93 rovnek, takže tam vůbec nebude schazovat. A já si myslím, že v tom zápase budu přesto, takže si myslím, že třeba 10 kg bude i rozdíl, což na té zemi a v té síle bude znát. Sandro je hodně vysoký, je hubený kluk, má dlouhé končetiny, hubený nohy prostě, takže si myslím, jako, že to bude hodně znát v tom wrestlingu a na té zemi. Když se prostě zalehnu tou svojí váhou, takže se mu bude těžce vstávat. Sandro, určitě netrénuješ tak jako já. Připravil se 23.11. budeš mít letecký den.
a na zemi ti ukončím. Os. Ah. Tajskej a nohy mě začaly normálně bavit víc jak box. Normálně k boxu už, nevím, abych pravdu řekl, tak mě to ani nebaví. Fakt mě baví kopat, to všechno. Je to bolestivější, ale fakt zrovna Alex Zach, když si řekl na nějakým videu, že chceš být dobrý, tak prostě musíš se nechat měsíc, dva mlátit nebo něco takový a ono se to časem otočí. Tak jsem se prostě řekl, že jdu do toho taky takhle a ještě jednou vlastně mi tady Ruchy řekl, že na tom tréninku mám mít v hlavě, že jsem alfa. Tak prostě vždycky, když mám proti sobě ty frajery, kteří už to dělají delší dobu, tak si dám do hlavy, ty pičo, já jsem alfa. Teď ti nemůžu nic dělat. A najednou se to fakt, má se to postupně od tady těch dvou věcí, co jsem viděl, co mi řekl, tak se to prostě otočilo. Mám v hlavě, že jsem alfa a baví mě to a jde mi to a chci si štípat prostě s nohama. MMA začínám. A jak se vůbec jmenuje jménem? Píče mi to je Sojor, vole, Sojoroses, vole, Václav, Venca. Dobrý. OK, 23.11. Ven, co budeš u mě doma a brněnský tygr tě tady sežere. Tak Icko, makej, jdem lidem ukázat hezký zápas a ať zvítězí ten lepší. Yes. No tak nejlepší by bylo, abych ji nějak ukončila, ale zase jsme 50-kilový holky a to se úplně moc často nestává, že jo? A gameplan máme, ten tady asi úplně nebudu říkat, ale jako když jsem koukala na nějaký videa ze zápasu, tak tam vidím spoustu jako nějakých nedostatků, které já můžu obrátit a podle toho my se budeme řídit. Na zápas do té haly před tolika lidmi se těším strašně moc. Právě proto říkám, že musím teď pořádně natrénovat, protože nerada bych je zklamala, nerada bych udělala nějaký špatný výkon. Takže musím teď natrénovat a ukázat nejlepší výkon, ať lidi vidí. Samozřejmě nejlepší průběh by byl, kdyby jsem to ukončila předčasně. To je vždycky nejlepší. Čím dřív, tím líp. Ale uvidím, postoj je takovej, je to hodně, já mám radši MMA v tom, že to tam je takové rychlejší, můžu ukončit submisi, může se zhodit, může tam KOčko, teď KOčko, ten postoj je takovej, že to je spíš také na body. Co mě myslím, jako může ohrozit, tak já si myslím, že přede mnou bude určitě ustupovat, protože se bude bát, že ho budu zkracovat, že ho budu házet, takže bude přede mnou ustupovat direkt, tam možná nějaký low kicky, ale jestli bude kopat, tak bude hloupej, protože přes ty kopy ho budu hned házet na zem, to prostě vždycky tyhle wrestleři dělají. To si myslím, že mě bude oťukávat před ním a nějakýma direktama, bude kolem mě skákat, takže to si myslím, jako, že jediný jeho šance je, že si mě vypinká, víš, že prostě, že nebudu mít rychlost a nedostanu se k němu. A čím jako vůbec, tak myslím, že nějaký takedown od něho asi očeká nebudu, no, takže si myslím, že to prostě bude boxer versus prostě kompletně MMA zápasník, no. Ale že lidi píšou, že jsem Carlos Vyše vůbec, akorát to, jsem za to rád. Jak jsem tady už říkal na začátku, v tom Carlosovi jsem zlížím, to bych vyjednul jako jeho nástupce, takže proč ne, no, ale Carlos je jedinečný, já jsem taky jiný typ a takže prostě každý, jakoby, jsme odlišnej v tomhle, no. Pomenej vlastně díky Vleši, tak jsem se začal připravovat a začal mě to neskutečně bavit. Je to prostě pro mě něco nového. Je to těžký sport, je to tvrdý sport. Každým tréninkem se něco naučím, a hlavně na tu fyzu. Teď já jsem měl sparingy 12 kol, byl postoj, tajnička, wrestling, MMA přímo a jako na tu fyzičku, to je neskutečný. Jo, ještě se tam úplně neumím uvolnit do všech těch pozicích, ale je to teda masakro na fyzu. Takže je to úplně jiný sport, a i ty malé rukavice, jo, co se týče sparingu velké a malé rukavice, je to úplně něco jiného. Tak já doufám, že vítěz tohle zápasu, což doufám, nebo věřím, že budu já, protože pro to dělám maximum. Tak si to rozdá prostě s Filipem Grznárem o titul. Je to jedno, jestli bude v Clashi, v Clash of the Stars nebo v jakýkoliv jiný organizaci. Prostě ten pás chci, je to můj sen a dělám pro to maximum. Chci být jednou šampion a pak třeba soubou šampionů s Bendou. Těžká, polotěžká váha. Jdem si pro to. Os! Ahoj Sandro, doufám, že pořádně makáš. Takže já makám jako blázen a 23.11. se připravuji, že budeš mít letecký den a na zemi tě ukončím. Jdem si proto. Os. Randis, vidím, že trénuješ aj třikrát denně, ale to ti stejně stačí nebude, protože já si jdu pro vítězství. No tak kdyby Clash pokračoval, tak bych ráda měla zápas s Denisou Drindou, nevím, jak se úplně jmenuje příjmením.
kvůli tomu, že mi přijde taková jako hodně pozérka tím, že dává nějaký videa, že nikdo se mnou nechce zápasit, a což není pravda, protože moc dobře ví, že já bych s ním ten zápas vzala a boxujeme nějak stejnou dobu. Není to, že ona by boxovala nějak, že já bych boxovala 10 let a ona rok. To, že ona jako netrénuje, je už její problém. Takže s ním bych vzala zápas, je mi úplně jedno jako v čem. A kvůli tomu, že mi vlastně nesedí jako člověk, je taková jako přehnaně namyšlená a vystupuje tak, že přejmě, že vystupuje, že je to přítelkyně Lesiho a ne, že ona sama za sebe. Což já úplně takovýhle holky neuznávám, že jako, já nevím, zastupuji sama sebu a ne, že si jako říkáš, já jsem přítelkyně tohodle a tohodle. Takže s ní to by to bylo fajn, ale uvidíme, myslím si, že to asi nevezme pravděpodobně. To bude tam nějaká jako výmluva, že to nejde prostě. Na zápas s Gelnarovou, jak teďka měla zápas KSVčku, tak abych pravdu řekla, tak já jsem ten zápas ještě neviděla. Já jsem viděla nějaké úryvky na TikToku, co jsem viděla, tak to vypadalo jakože celkem dobře. Ještě se na něj třeba někdy podívám, někdy ho třeba uvidím ten zápas. Jo, určitě bych si někdy ten zápas šla a tak věřím, že se určitě zlepšila. Říkám, neviděla jsem ho, takže nemůžu posloužit. Tak jo, Dridy, radši méně mluv, víc makej a vidíme se v kleci. Doufám, že do toho zápasu hlavně nastoupíš a se připravuju. Ty jsi šla na nějakou nesmyslnou operaci, na kterou jsi vůbec asi nemusela chodit, když jsi na ní 2 roky nebyla a měla si během toho spoustu zápasů. Takže doufám, že hlavně nastoupíš a nebudou to žádný keci, že nejsi připravená, že jsi nemocná nebo že jsi po operaci. Takže nastup a vidíme se.